Velkým problémem s uzavřením Libeňského mostu je také nedostupnost nemocnice na Bulovce. Tam kombinace ještě s uzavřené zenkovky znamená, že se na Bulovku prakticky nedá veřejnou dopravou dostat, což je problém především pro seniory. Proto doufám, že s Rapidem se nám podařilo už předělat jízdní řády 156 tak, abychom v některých dopoledních intervalech mohli právě ten autobus poslat až do areálu nemocnice na Bulovce, což by, věřím, byla služba, kterou tady všichni ocení, a doufám, že se nám to v průběhu února, nejpozději března, podaří spustit, protože je to servis, o který jsme dlouhodobě žádali Rapid, a věřím, že toto je okamžik, který může být tím ideálním. No, tak já vím jenom, že 156 je takový menší autobus a že jezdí přes Štrosmajerovo náměstí taky. No a jestli by to pro občany Prahy 7 bylo dobrý, tak si myslím, že by to bylo fajn, kdyby byla prodloužena až na Bulovku. Já si myslím, že to jako je docela prospěšný názor, aby ten autobus jezdil až po tu Bulovku nebo na Bulovku. Že jako dost lidí vlastně je nemocných, že z toho důvodu tam nedostanou. Vždycky mají nějaký zdravotní problémy a ten autobus by asi, si myslím, prospěl, bylo by to dobrý. Myslím, že pro starší lidi by to bylo velmi dobře. Souhlasím s tím, že by autobus jezdil až na Bulovku, určitě. Neměl bych s tím žádný problém.